Chytne, mám tě pustit? Kudela lela. Nemám tě pustit. Tak já nevím. Nechce se oblíkat do školy. Ona chce ty krátký trička, crop topy. No ona už to dělat nebude, čerte. Ona už to dělat nebude, hej. Že jo, vej. Vej ruku. Přísám, že už to dělat nebudu. Budu poslouchat mámu. Budu jíst samou mrkev, hořky, přísám. Ona ani ty halušky nechce jíst. Přísahám, že už budu. Zítra děláš halušky jméno. Přísahám. Mám něco taky, že už jí slobit nebudeš. Ne, hej, já mu tě vemem, už tě nepřinese. Já mám na něho číslo. No. Neposlouchá, furt na telefonu je. Hodí do toho pytle. Sami tiktoky dejte. Poslouchej, už dost, nech toho tu na pokoji, ona zrečí, no. Ticho. Zaspívej mi. Ne, počkej. Asi 70krát jsem to dneska slyšel. Cigánskou písničku neumíš. Ty neumíš cigánskou písničku od toho Bendíka třeba, nebo stále to, nebo něco cigánského, nebo třeba Nanoda Labutary. Ona neumí cigánskou písničku. To jenom, když si to pustí. Tak puste mi písničku. Ona chce ta co? 70krát z Mikuláša skákala. Ona chce ta co nám dá tu Bikárovou. A tolik psů, co dneska přeskákalo, tak to ne. Puste mi písničku. Zkusí tam tu, ne, to ty a já ne. Michal. Ticho. A nebo chceš tu novou, jak mají s Marcelem? Jo, puzí. Dobrou to dopustí. A zpívej. Ticho. Pust to nahlas. A jedeme spolu. Jednička, dvojka. A je. No. Tanečník, hele. Ticho, no. No Máďo, hejbej se, jako na TikToku. A to prdelí. Pojď na stůl. Ona to umí. No jedeme, no. No jedeme TikToku. No. A zpívej. Neslo ty, čerte. Jedeme motorky. Jo, zmlaďte, bo nechci dělat. Furt mě zlobí. Čilec. Tě pustím, tak on tě hned chytne.